Čau, já jsem Nikos a zdravím tě u dalšího vlogu dneska zápasu AZ Havířov proti VHK Robe Vsetín. My jsme minule vyhráli nad Jihlavou za 3 body. Doufujeme, že se dneska bude dařit. Užijte si vlog. Ahoj. Dostaneš. Na druhé straně Vsetín pokračoval v přesilovce a Miroslav Indrák svým druhým gólem. Že v první třetině ještě Havířovští dokázali vyrovnat. Po chybě Jerofiev se... Takže po první třetině stav 1-1. Krásný hokej, měli jsme na začátku nájezd, oslabení, bohužel jsme nedali. Prohrávali jsme 1-0, poté jsme tedy vlastně vyrovnali krásné góly. Musím říct, že parádní hokej, uvidíme co druhá třetina. Vsetínské mrzet. Krásnou akci ukázala čtvrtá formace, na jejímž konci... Do toho! No!
OK, hodnocení po druhé třetině je takové, že bohužel prohráváme 2-1, dostali jsme gól. Hokej krásný, měli jsme tam vlastně 4-minutovou přesilovku, kterou jsme bohužel nedokázali využít. Nehrajeme vůbec špatně, ale je to takové, že hodně nahráváme a bohužel to vlastně dochází k tomu, že nedáváme góly. Vedení 2-1. Na začátku třetí třetiny ale pláchnul havířovské obraně Miroslav Indrák. Vlastně má dostálka, jenže nic nepomohlo. Havířovští pak hráli hop nebo trop při powerplay a byl to trop. Tak bohužel konečný stav utkání 4-1, my jsme na začátku třetí třetiny inkasovali gól na 3-1, no a následně závěru nám dal vlastně brankář Setinu Kuba Málek gól do prázdné brány, takže velký potlesk pro něho. Bohužel nehrali jsme špatně, nedokázali jsme využívat šance, díky tomu máme prohru.